Ahoj, vítej zpět u série videí, která tě naučí vše o Magic the Gathering. Já jsem Sam. A já jsem Dylan. V dnešní druhé části se podíváme na 5 barev many. V tomto videu se budeme zabývat manou. Co to je, k čemu se používá, jaké má barvy. Jak jsi zjistil, v první části Magic je o boji se soupeřem pomocí sesílání kouzel a hlavním úkolem je snížit soupeřův počet životů na 0 a zároveň zabránit tomu, aby on udělal to samé tobě. Hráči začínají hru na 20 životech a abys mohl soupeři nějaké životy ubrat, budeš se muset naučit, jak sesílat kouzla. Některá z nich přivolají do tvých služeb mocné bytosti, jiná ti dají prastaré artefakty nebo uvolní mocné magické síly. A jiná ti dokonce umožní překročit samotná pravidla hry. Vlastně to je v Magicu celkem běžná věc. My ti ukážeme základní pravidla a karty ti umožní je neočekávaně porušovat. K sesílání kouzel budeš potřebovat magickou energii zvanou mana. Ve světě Magic the Gathering je 5 barev many a každá je představovaná nějakým symbolem, jak můžeš vidět tady. Každá barva představuje různé vlastnosti a strategie, které ve hře můžeš využít. Pojďme se na ně podívat. První je bílá. Bílá je barvou řádu, ochrany a vojenského přístupu. Má rada týmovou souhru. Další je na řadě modrá. Jejími zbraněmi jsou manipulace a záludnost. Modrá raději bojuje v bitvě myslí, než aby se spolehla na brutální sílu. A dostáváme se k černé. Černá chce vyhrát za každou cenu. Nezáleží na tom, co nebo koho musíš obětovat, důležité je, že vyhraješ. Ale pojďme k červené, barvě emocí a vášně. Červená po tobě chce, abys přestal myslet a začal rozbíjet vše kolem. A nakonec tu máme zelenou, barvu přírody, života a růstu. Zelená se spoléhá na obrovské bytosti. Čím větší, tím lepší. Tak, tyhle symboly představují mystickou manu, kterou musíš použít na sesílání kouzel. Ale odkud mana pochází a jak se k ní dostaneme? Jednoduše, přichází z typu magicových karet, kterým říkáme země. V Magicu je mnoho různých typů zemí a pokud nějaká karta je země, poznáš to podle nápisu Land uprostřed karty. Existuje 5 základních druhů zemí, pro každou barvu jedna. Pláně ti dají bílou manu, ostrovy modrou, bažiny černou, hory dodávají červenou a lesy zelenou. Během hry můžeš zahrát jednu zemi v každém kole. Díky tomu se postupně dostáváš k většímu a většímu množství many a dokážeš tak seslat čím dál tím mocnější kouzla. Pojďme se podívat na Sera Angela, kterého se minule vyměnil od Dylana. Magicové karty, které nejsou země, mají v pravém horním rohu manové symboly. To je sesílací cena v maně, kterou musíš zaplatit, abys dané kouzlo mohl seslat. Když to na kartě vezmeme zprava, tak nejprve uvidíš 2 symboly bílé many. Už víš, že ti pláně dávají bílou manu. Takže 2 pláně ve hře by ti měly se sesláním Sera Angel pomoct. Ale pozor, v sesílací ceně je tu ještě jeden manový symbol. 3. Na mnoha magicových kartách najdeš symbol, který je téhle trojce velmi podobný. Je to černé číslo v šedém kroužku a znamená, že budeš potřebovat více many, v tomto případě rovnou 3. Mana může být libovolné barvy, takže pokud máš 2 pláně a 3 libovolné jiné země, zvládneš Sera Angel seslat. Takže když už víme, jak vypadá vyvolávací cena, pojďme to všechno dát dohromady a opravdu Sera Angela seslat. Musíme ale vědět, jak získat manu takzvaným tapnutím našich zemí. Planeswalkři se dokáží spojit se zeměmi, které navštíví. V samotné hře je to vyjádřeno hraním karet zemí. Když potřebuješ manu, musíš využít svého spojení se zeměmi. Ve hře tomu říkáme tapnout. Tapnutí je otočení karty o 90 stupňů. To nám ukáže, že jsme tapnutou kartu v tomto kole už použili. Ale na začátku svého kola odtapneš všechny své tapnuté karty jejich otočením do původního směru. Ale nemusíš v každém kole tapnout všechny svoje země. Tapuješ jen ty karty, které zrovna potřebuješ. Takže na seslání Sera Angel získá manu tapnutím 2 plání za 2 symboly bílé many a 3 dalších zemí. V tomto případě další pláně a 2 ostrovů, což by mělo stačit na zaplacení zbytku sesílací ceny. Tak, seslali jsme kouzlo. Sera Angel je připraven za nás bojovat. Už víme, jak sesílat kouzla, ale kdy bychom je měli seslat a proč? A co se stane poté, co je sešleme? To uvidíte ve 3. části. Zatím se měj. Všechno o Magic the Gathering najdeš na hrajumagik.cz.